Dámy a pánové, sledujete netradiční report, který natáčím s pomocí kamerového systému tady v garáži. A to znamená, že můj zvuk bude naprosto nesynchronní s tím, co vidíte. A já teďka vezmu tady dva banánky a prohodím je, jejich polaritu, a pak už budu chvíli zticha. Tak jste to viděli. Tohle je jedno z prvních zvednutí naší spací nástavby na náš expediční speciál. A samozřejmě budeme pokračovat dál ve stavbě a pokud by vás to zajímalo, tak všecko lze najít na našem live YouTubeovém kanále, kde vlastně většina věcí, které tady vzniká, je v přímém přenosu přenášena až k vám domů do vašeho počítače. Zůstaňte na ladění.